Tak. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval další hosta, kterým je můj milý kolega, herec Miroslav Hanuš. Miroslav Hanuš, my jsme nedávno dokonce měli tu čest se navzájem potkat při práci. Nicméně, myslím si, že v jedno máme trošku podobný příběh, že vy jako krásný a hodný taky moc nehrajete. Ne. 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 A přitom jste úplně jiný typ než já. Ano. Ale je zajímavý, že hrajete taky, řekl bych, jak byste to nazval, to, co hlavně hrajete? Kretény. Kretény. Ale čím to jako, je to zvláštní, že když člověk vždycky mu nabídnou roli a teď si tam dočte, že je to kretén. Ano, a dokonce jsem se dočet, že jsem stárnoucí kretén. Dělal jsem v Ostravě, jsem točil a tam mi říkali, to je pěkná role tatínka. Mm-hmm. Tak já jsem vzal ten scénář a teď jak herci... Ano, jo, na svou roli. Jedeme jenom po replikách, jo, hledáme prostě, kde jsme my. Jedu a teď tam tatínek. Já jsem došel nakonec, tam nebylo nic, já jsem to nenašel. Říkám, to je asi nějaká fakt malá role. A jedu znova a tam bylo napsáno. Ve skleníku starý muž okopává zeleninu. A to byla ta moje role. To byl tatínek. On pak mluvil, ale z toho jsem se zjistil, že jsem se přehrál už na ty tatínky. Může. Byl to kretén, ale tatínek. Tatínek, no. Ale já si myslím, že když, protože jsem si všiml, že často taky, jak si stvárňujete takový ty bolševický představitele. Všimte no, si to? Ty hrají většinou takhle. No. Trošku si udělám druhou bradu. No, no. Ale hrál jsem taky Petra Pithharta. Ale hrál jsem hrál Pithharta, to je pravda. No. To je pravda. Ne, ale já jsem přemýšlel o tom, jestli byste v komunismu hrál teda kladný role. Že byste hrál předsedu JZD nebo předsedu Národního výboru, protože vlastně na to vás dneska často využívají, že hrajete takový ty... To bych nehrál, to bych hrál asi ty buržousty, já vždycky hraju ty... Jo, ten protipolvaný, no, jasně, jo. Přece nebudu hrát jako... Něco pozitivního v té době. No, no jako nemůžu hrát muže na radnici jako kreténa, že jo? No takhle, on to byl kretén, ale komunistům takový nepřišel, jako, tam byla výhoda. Právě, proto ho hrál můj pan profesor Zdeněk Buchvaldek, kterého jsem měl rád. Jo, jo, jo. No ale můžete mě říct, to považuji za úplnej jaksi objev vlastní, že jednak váš pan otec byl slavný urolog. Ano. Že jo, dokonce on je jeden z těch zakladatelů té urologie, slavný, ne, pražský. No, takový tý, co se postavil. Co založil profesor Hradecký Karlov, no, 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 tak tam tatínek byl, no. Chtěl být také přednostou. Po revoluci se stal přednostou a za dva roky to nechal, protože řešil jenom nedostatek sester a že mu nejezdějí výtahy a teče mu do střechy. No, no. Tak v té chvíli to vzdal, založil si privátní ordinaci. A, no ale to je slavný jméno. To je slavný jméno, přednášel ale, po celém světě. No ale přitom to jméno není jeho jméno, jsem zjistil. No takhle, to je jeho, je to jeho, to příjmení. Teda takhle, on si ho vlastně, jak si vytvořil. Ano. S vaší paní maminkou. Ano, s mojí paní maminkou si vytvořil, protože to je taková... to mě fascinuje úplně. No, tatínek se jmenoval Plecháč a maminka se jmenovala Železníková. A když jako na to došlo, tak se nemohli jako na tom druhu toho kovu shodnout. A tatínek taky, jak jsem zjistil, nechtěl jméno po mamince, možná ho to jako ponižovalo, že to se nedělalo, ale zase nechtěl být Plecháč, protože od dětství se mu smáli. Smáli. Smáli se mu. Tak nevím, jakým způsobem oni se brali někde na Slovensku, se rozhodli během prázdnin, že se vezmou, táta natrhal luční kvíti, no to je jak z nějaký červený knihovny. A nějakým způsobem, který já neznám, si zvolili jiný příjmení a jmenují se Hanušovi. Takže tam až od tatínka začíná ta slavná... tradice jména Hanuš. Tradice. Co mě na vás mrzí, pane kolego, je, že máte rád dechovku teda. To vás mrzí? To mě hrozně mrzí. No to nechápu, proč mi to lidi vytýkají. No já vám to řeknu, já ji nesnáším. No, ale to nechápu, proč to No byla... pro mě je to symbol toho komunismu a a takový rostlemený držky všichni a že je to bezvadný a do toho nebyl hajzel papír ani brambory. No tak to vidíte, tak ty
komunisti nejenže skurvili ten stát, ale oni i tu dechovku skurvili, protože to nezačalo s komunismem. Dechovka nesouvisí s komunismem. Já ji poznal v komunismu. No. Vy jste mladší než já, ne? No. Já, čili vy jste byl u toho vývoje, u těch začátků někde? To jsem nebyl, ale jako takový malý chlapec jsem chodil do teda Juldy Fuldy. No. Já je mám rád, ty písničky. Vy si to i zpíváte, takový ty švestky na stromech zrají, nebo co to je? No, tak já vám pak... No, řekněte mi nějaký text, co si zpíváte z dechovky. Škoda lásky, že si zpívám? Ne, škoda lásky, to je... No, to, ale to je dechovka. No, dobře, to jsem vyjmul, to jsem vyjmul. No, tak to, jak to se ne, vám to hodí, je, potom to dělá. Ne, ne, hodí, máte jednu písničku, jinou. Dejte normální dechovku, škoda lásky, to je jako... světopíseň, ale dejte nějakou takovou tu českou hnujdu, no. Hnujdu? No, takovou tu dechovku pravou. Proč ty lidi, kteří mají jiný názor, urážejí ty... Ne, já neurážím, já říkám takovou tu hnujdu, jako tu rozzářenou takovou, že je to pěkný, že říčka teče, nebo o čem to vždycky je, takový to rozjásaný. No, to teď jsem zaskočený, že to jsem nečekal, že budu zpívat dechovku. Nespívat, mně stačí, že to řeknete jenom. No, teď nevím ani. No, tak mě řekněte nějakou smutnou dechovku, znáte smutnou? Znám všechny možný dechovky, ale teď neznám žádnou. Hele, až přijdou ostatní, no, tak já budu přemýšlet. A mezi tím... A když bude hluchý okamžik, tak já tam... dám kousek dechovky. Ale já vám řeknu, proč. Já jsem rocker. No, to je strašný, no. Manoj to! Dej mu borci! Děkuji. Já jsem skončil rock'n'rollem. No dobře. Ten, tak... To je ještě lidová hudba. Pak už to na vás bylo náročný. Tak je to tvrdý. Tak už, to už ne, to mě moc nebere. No tvrdý jako život. Aplaus. Pane kolego, máte ale, jak jsem se dočet, to mě úplně, musím říct, stehlo už, když jsem to jenom čet, jak jste si způsobil to zranění a hrál jste, co jste to hrál? Co jste to hrál? Jo, lazebníka. Lazebníka, prosím vás, mohl byste to tady říct, jak jste hrál lazebníka a způsobil jste si zranění. Já jsem u toho byl tak šťastný, když jsem si to čet. No to, ale to nebylo úplně zranění, já jsem tak hrál, až jsem... se přepracoval a při představení jsem jaksi... Skolaboval. Tak si pamatuju, ale lazebník Severský Figaro, měl jsem takový ty, z těch kosoštverců, ten kostým, takový veselej, že jo. Nalíčenej jsem byl, jak stará pracovnice. A tak jsem tam tak poskakoval a najednou jsem zjistil, že už končím. A šel jsem k zemi. Tak oni to omluvili. Zavolali sanitku, teď mě vlekli v tom kostýmu zmalovanýho ven. Ty lidi stáli na té refíži, to bylo na Smíchově. Říkali mi, to bude dobrý, že... Odvezli mě někam, tam mě připojili na ty hadičky, ale slíkli mě ten kostým. Teď já jsem nebyl žádný známý herec, za to jsem byl hodně zmalovaný. Ano. Tak mě připojili na ty hadice a vyměnili se celý ty směny. Ano, mezi tím. A náhle tam tím oddělením, kde měl člověk jako se vzmátořit, tak začali procházet personál a měl takový výraz, jako že se díval jinam a současně na mě. A mě jak byl blbě, jak jsem si neuvěděl, že jsem zmalovaný, úplně šíleně zmalovaný, ležím tam nahej. Oni si mysleli, že jsem asi se tam dostal přímo z nějaké neobvyklé jako praktiky ano, sexuální. Ano, z nějakého baru zvláštního, no. Kam jste si chodil, jak si zadovádět. Tak, ano, to jsem si způsobil herectvím tohleto. No, ale a pak teda na druhou stranu, vy jste pak, když jste měli domů, tak stejný šaty neměl, nebo co? No, tak jsem jiný šaty neměl. Takže jsem si tam půjčil kabát a jel jsem v autobuse, tak jsem se... jako utřel trošku, tím se to spíš zhoršilo. No a jel jsem do toho divadla zpátky, pač zpátky už mě nesvezli. Jo, a měl jste kabát a pod tím ten kostým Figara, no, jo? No, jsem měl ty Figara, měl jsem takový zahnutý boty. A v tom autobuse, tam, kde jsem jel já, bylo hodně místa. No, to je. Ale to vy máte v tomhle trošku štěstí, pak jste zaskakoval za kolegyní herečku, to jsem taky ještě nezažil. Jo, za Báru Polákovou jsem zaskakoval, to byl pan Kaplan má třídu rád. A to jste režíroval? Co jsem režíroval a dramatizoval. A Bára onemocněla, v té době byla neznámou herečkou. On tam byla chvíli, ještě nikdo neznal, ale dneska ji zná každý a víte, že
ona je krásná. A pan šéf Petr Svojtka je divadelník starého ražení, že když jsou tam lidi, tak se hraje. No, show prostě, must go on. Show must go on. Tak já jsem navrhl, že za ní zaskočím, za Báru Polákovou. Asi ji znáte, je krásná prostě blondeta. Tak jsem to vyřešil tak, že jsem na začátku vystoupil, upozornil jsem ty lidi, že můžou jít okamžitě domů, že jo? A ukázal jsem jim takovou malou fotografii Báry Polákový. A říkal jsem, pejte se na ten rozdíl. Ten je veliký, takže můžete jít domů. A v opačném případě, protože divadlo je taková magická věc, co se mi na něm líbí, že jsme udělali jakou dohodu. Když se dohodneme, že já jsem krásná Bára Poláková, tak uvidíte, že tam bude Bára Poláková. Nikdo nešel domů, to mají lidi nejradši, když se to zhroutí nějak, že jo? Ano. A jenom jsem si vzal, dal jsem si černý kostým jak nějaký mim, a pak jsem si vzal takový copánky, jako měla ona, na znamení toho, kdo hraje ženy a kdo hraje muže. Tak já jakože hraju ještě ženy. Aby nebyly zmatený. Ano, ano. A jinak jsem to, a bylo to krásný, v druhý půlce mi lidi říkali, že už vůbec se nenapadlo, že nejsem muž. Že jste byl i lepší než Bára chvílema. No, byl. Ale šlo to. No tak tohle to. Je na divadle magický. Jak se říká, divadlo je věc dohody. Víte, co já vám řeknu, proč jsem sem šel, jo. No. Já to vždycky pozoruju. Tady je ta televize, co vylejzá. Tady, no. Mě to hrozně zajímá, jak se to dělá. Co vás, udělejte to jednou tady pro pana Anuše ještě, ať to vidí. Děkuju, už můžete jít zpátky. Já jsem totiž myslel, že to způsobujete vy. Já jsem vás pozoroval. Že vy to takhle, mačkám já. Jo, vy také saháte na ten stůl a já myslel, že máte tlačítko. Takhle, to bych chtěl, to, co říkáte. Zatím v té zemi na to není síla. Jo. Druhej můj sen je, že kdyby vyjížděla asi pětkrát rychleji, jo. A zajížděla pětkrát rychleji, byl bych šťastný. Já jsem kdysi chtěl vyjíždějící i křeslo. To ještě v České televizi. Jo, ani tam na to neměl. My byli v nějakých výzkumných střediscích. Jo. Tam sedělo několik chlapů, koukali do papíru a pak řekli, to nejde. A pak řekl jeden, to není pravda, že to nejde, a odvez nás do garáže, kde to křeslo vjelo nahoru, ale vedle byla místnost jenom na motor, který poháněl to křeslo. Takže v tu dobu by se nedalo mluvit, čili je to daleko jednodušší, než jste si myslel. Ano, mohl bych dostat. No já jsem vám chtěl nabídnout, i když s tou dechovkou jsem o tom váhá. A protože minule tu byl Marek Daniel a ten dostal hodněkrát. Jsem se na to sválně díval. Ten se nalil, takže už letos pít nebude, ale... Děkuju moc. Já normálně dechovkářům nenalejvám, to jenom, že jste kolega herec, tak samozřejmě režisér, tak vám mám úctu kolegiální a respekt, tak si dostanu to užijte. My rockeři máme o vás svoje mínění. To já vím. A víme, kdo byl měkej kdy, jako jo, když nás honili. Vy jste měl krátký vlasy v komunismu, ne? To je past nebo otázka? Otázka. No jako dechovkář. Krátký vlasy. Jo, takhle. Že, a jsem, nebyl, že jsem nebyl Máníčka. No. To jsem nebyl. No, bude. Ježišmarja. Ale ani jsem nechodil v nějakým průvodu, tak dechovka nezná. Já jsem byl takovej... Jste byl usměvavej, krátký vlasy. To je pravda. No jo, tak to mi odbojáři ne, že jo. Byli to zamračený s dlouhejma vlasama. Nesli jsme to sebou, jako. No, to ne, já jsem na gymplu měl sáčko a... Jo, vy jste byl sakař. Sakař. Džíny nic, jo? Měl jsem možná nějaký džíny, já spíš Manchester. Jo, chaloupka, zahrádkář. Ale to taky. A džíny polský, ne? Džíny, no i tuzexový. Jo. Tady. A neštítil jste se toho jako dechovkář? Ne. To jako dechovka se může zpívat i v džínách. No a lepší jsou kraťasy, ne? Jiná, hej, to můžu zpívat. A sandálky a alalala, alalala. Zatím jste si nespomněl pořád? No bude, teď mám práci, abych odpovídal k věci. Jo, takhle, teď nemůžu přemýšlet o dechovce. Ne, a tak myslíte, že si vzpomenete na něco? Mně stačí, nemusíte to zpívat, i když vy zpíváte dobře, že jo? Ne. Já zpívám rád. Nemůžu se jich zeptat, kolik lidí poslouchá dechovku? Můžete. Kolik? Můžete zvednout ruce, jestli tady někdo poslouchá, prosím vás, dechovku?
No nejsou zprávy. Tamhle v poslední řadě, ano, naděje. A zdá se mi, že zvukař ten... se hlásil. Ne, to je ten pán, co ho sem vedli, já vím, který to je. No prostě, tak... Prostě se mi to líbí, no. Ale nebudete mi to brát nějak. Ne, já vám to neberu, no. Ne. Já jsem si jenom nad tím pozastavil, jak tak dobrý člověk může něco takového. Ale stalo se, já to ctím samozřejmě, je to vaše kulturní autonomie a budu šťastný, když mi dáte avízo, že už se vám něco vybavilo. Já vám řeknu proč. Já tomu moc nevěřím. Fakt? No. To je zajímavý. A víte, že mám rád třeba operetu, tomu věříte? To chápu. To jo? No. A operu, to taky jo. Ale proč dáváte operetu k Dechovce? Protože je to melodická muzika. Rok ne? To nevím, tam jsem skončil prostě. On neví. Dej mu melody! Tak jo, tak i rok. Miroslav Hanuš!